tady chodil, byl zlížovat s náma? No, když jsi tam tu byl. To už je hodně dlouho. Vlastně to byl, tam tady byl. Přemazaný. Urazí kameru, vlepím. Vlepím to? Je to paráda, víš, že dojdeš a třeba řekneš, vole, nechci si nelidovat, vole, jo, jedeš nahoru a tady jedeš normálně, hnedka to, tam je cesta, tady je končitá. Když jezdíš, tak to projedeš tam. A ano, dojdeš, vole, přes louku a dojdeš v podstatě na to, ale i tak, když dojdeš semka, jo, tak s tadyma v podstatě, říkám, je to 100 metrů, no. On tam píše 200 metrů. 200 metrů je to po vrk, po nasilní. Ale po svak je to blíž. Večer to bylo 3 hodiny a bylo to za 5 kilo. Oni říkali, večer to tam bylo, že dala vysadní a to tam byla syná cena. Já jsme to dělali v tom automatu, tam bylo zvlášť 3 hodiny. Tak máš to delší, že? Tak na oko. Na to je delší. Dneska na večerní a to bylo za 5 kilo. Tak to večerní, ale je to zvlášť. Ale to vám si musím se zmenit, že takhle to děje. Říkám, tam je právě dobré lidská, víš, jak je to, tak jedeš, vole, a buď ho vidí ten, nebo ten, nebo ten. Jo, že... Potom...
tam když cítí slunko, že to, tak tam je to hodně dobrý, to tam se dá pěkně jezdit. Je to svestí, no. A je tam bývalo vždycky můli, že když jezdili tam up, protože ta je taková pohodlnější. A tam jeden takový úsek, vole, každý, vole, hraní, kluží, vole, všude, co jak možně to ví. A tam vždycky, kurva, kopce, tam normálně jedeš a to nemusíš ani zvířama nic dělat, to normálně léceš, vole, mezi boulama. Ty mrzlí. Ale ještě ty mrzlí.